Také si lámete hlavu, jak se smysluplně zbavit oblečení, které vám leží ve skříni a které jste už dlouho nevzali na sebe? A jaká je vaše představa o životě starších lidí v domovech pro seniory? Odpovědi na tyto otázky přináší náš projekt Výměna oblečení, který máme moc rádi a který probíhá vždy dvakrát do roka, na jaře a na podzim. Všichni, kdo mají zájem, mohou přinést nanošené oblečení a vzít si zdarma jiné pěkné kousky. A dějištěm výměny oblečení jsou právě domovy pro seniory, jejichž obyvatelé jsou na naší akci také zváni. Ale to není vše. Zbylé oblečení následně předáváme konkrétnímu zařízení, jež potřebuje naší pomoc. V minulých letech se jednalo například o psychiatrickou léčebnu Bohnice. Zároveň nemáme rádi plýtvání a proto zbytky látek a oblečení využijeme následujícím způsobem. To jsou tašky, které pro nás ušili klienti chráněné dílny Bona. Jsou zlaté, které jsme vybrali na podzimní výměně oblečení. Jsou nejenom krásné, ale praktické a nyní je prodáváme. A náš záměr je takový, najít co nejefektivnější využití nepotřebného oblečení a textilu a tím vytvářet nová pracovní místa. Hlasujte pro výměnu oblečení a pomáhejte s námi na všech frontách.